Čeká nás poslední čtvrtfinále O2 TV Octagon výzvy. Budeš mít veškovou převahu i váhovou. On je ťažší, ale ty jsi rychlejší. Rychlo, rychlo, rychlo! Nápuchnu, ty mi to zalijavu vodu s krvou. Jde mají přes bolest prostě. Bude spodě koleno, tak. Je to zranění a patří to do naší strategie. Pravý koleno si vyber, najdi si pravý koleno. Vídám za seba maximum, aby ta ruka vítězna byla zvýhnutá mě. Po troch kolách na body vyhrává roh červený Lejsek. Yes! To je ťažké celkom aj rodine sa pozrieť proste do očí, že som obetoval aj tú prácu, to pohodlie a teraz to proste... To, čo predvedli Tomáš s Lukášom, to bol neuveriteľný zápas. Videli sme boj v postoji, na zemi, celé tri kola, bolo to napínavé. Myslím si, že diváci si prišli na svoje. Už si to mal urobiť. Stávaj sa, tak, tak, tak. Poď, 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 uklietky a postav sa, kľudne. Poď hore! Poďme hore! Drž, pozícia. Překvapilo mě, jak byl silnej. A zákopni! Určite som najviac držal palce Lukášovi, lebo najviac do toho investoval, ako aj teda zariskoval. Drž, drž. Hlavý hák som povedal. Držal som ho jako prostě začátečník, který přijde poprvé na trénink a neví ty techniky nic a dělal jsem takovýhle chyby. A otoč to, otoč to, otoč to, tak, to je nič. Už mu to nechutí. Hej, hej, spoj ruky. Dnešný zápas mi prišiel taký dôležitý pre český tím, pretože išlo naozaj o veľa. Poď, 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 ľudí! Ja som z motorky zvyknutý dostávať veľa rán všelijakých a presne tie dotyky kolien a podobné údery to poznám a veľmi to bolí. Proste možno iní chalani by už ten tlak vzali, keď začal Tomáš tlačiť, že mi tam pral tie kolena do hlavy. Aj keď to bol cez kryt proste, ale boli to bomby, ale som si proste v hlave hovoril, že nie. A pán! Tomáš byl aktivnější, byl lepší a nabodoval tam víc těch úderů. Tomáš neohrozil Lukáša nějakým zvedákom, hákom ani raz. Všecko išlo do krytu. Najviac celý zápas ovplyvnili Tomášové kolena, ktoré boli bombové. Proti tomu sa asi nedá brániť, alebo neexistuje obrana, to bolo strašidelné. Fight! Poď, posledné kolo! Poďme! Lukáš proste šiel za vítězstvím jenom těma takedownama a chybilo mi tam něco víc. Áno, áno! Áno, pozícia, pozícia! Dominoval, co se týče takedownu, ale to bylo vše. Vlastně dá se říct z mého pohledu absolutně neaktivní takedowny. Ano! Ano, pozícia! Lukáš se zraněným kolenem mě celý tři kola fakt pěkně házel, měl to najetý, vůbec jsem se to nehlídal. A velká úcta, jako pokora Lukášovi. Je to bojovník, šel do toho celým srdcem. Tak, dobře, teď to musíš rozhodnout, přecházej pozici, přecházej pozici. Pojď, pojď, pojď! Lukáš si odrobil svou robotu. To, že v třetím kole vypustil, ano, vypustil, že dvě kola pracoval. Keby Tomáš boxoval dvě kola, bomby, a poškodil Lukáša v třetím, by těž to isté vypustil. No ale on len bránil takedowny dvě kola. Postav se! Už jsem nemohl, už jsem měl zakyselné ruce, už jsem mlel z posledního, myslím, že i Lukáš. Ale dali jsme do toho barva všechno a dokopali jsme to do poslední vteřiny třetího kola.
Hore, lůži si daj! Hore si daj! Je to tvoje! Robil som maximum preto proste, aby som vyhral a vôbec som netušil, že proste ako rozhodcovia rozhodnú. Po troch kolách na body vyhráva Roh Červený Lejsek. Když rozhodčí zdvihl moji ruku, vůbec jsem to nečekal teda, byl jsem přesvědčený, že vyhraje Lukáš. Prostě tady úplně v hlavě mi to všechno se prostě rozpustilo, že prostě už tu jsem skončil prostě. Sere ma to, že jsem skončil na prvom bode. Kámo, ale nesouhlasím to například, lebo podle takedownů, keď se to robí na MMA, tak s tím nesouhlasím. Nesouhlasím s tím například. Nesouhlasím s výrokom bodových rozhodců. Je to jenom na rozhodčích, no, byl jsem překvapený, byl jsem šťastný strašně, že aspoň já jsem mohl obhájet to Česko trošku. Bude to kontroverzní, bude to pro diváky asi zajímavé, pro Lukáše možná životní prohra, pro Tomáše možná životní vítězství a přesně o tom je tahle show. Nějaký, u mě si vyhrál ty, kámo, já podle pravidel nesouhlasím. Vyhrál si, kámo, nahádzal si ho. Podle mě pravidel jsem vyhrál. Lukáš mě naházel hodně, takže nevím, jestli ten výsledek měl skončit prostě takhle. Ale bylo to rozhodnutí rozhodčích, takže to je už na nich, jak oni se rozhodnou, takže jsme vyhráli a nevím si prostě výhodu mu, no. MMA má také pravidla, že dáš takedown a vyhráš kolo. Kolko si jich tam mal? V každém milion. Z dvou kolách určitě jsem po tej. Dobre, takže... Kontrola byla. Sorry, Hoši. Ale čo, ale, jaké sorry? Ja viem, ale teraz to je 3-1 do k***. Ja som chcel 4-0. Nevím proč, ale chtěl bych se v semifinále, nebo ve finále, to už jedno, utkat s Gáborem Borárošem. Kde jsem si myslel, že ta cesta vlastně tu bude začínat, tak teraz prostě tu pro mě skončila momentálně, že už nezabudím prostě o to show vyhrať. Samozřejmě bavíme se tady také o příběhu Lukáše Pajtine, který je pro nás všechny zřejmě nějakou inspirací, která teď, ale v tuhle chvíli, tady v této show, končí špatně. Vsadil veľa, ja si neviem predstaviť, že by som to do toho dal, takže vôbec nemám šajnu, že ako sa teraz bude, že čo bude robiť alebo niečo, tak klobúk dole predtým, ale podľa mňa to bolo prehnanie vsadenie, až toto bolo až dosť moc. Je mi to trošku líto, pretože je fakt predved pekný zápas a jo, bych řekl, že trošku nešťastne prohrál. Asi človek musí niekedy v živote riskovať, keď to tak cíti, keď má pocit, že toto je tá šanca, ktorú má chytiť za vlasy, tak asi to viem pochopiť. Ale neviem, či by som to dokázal ja v jeho situácii urobiť. To, co dnes môže vypadať ako největší životní prohra, sa zítra môže otočiť v největší životní vítězství. A myslím, že nejen ja, ale všichni si budeme přát, aby to byl i tento případ. Skóre je nyní 3-1 pro slovenský tým. Semifinále však musí být československé. O tom, kteří dva z každého týmu postoupí, rozhodne dnešní trenérská výzva. V reality show O2 TV Octagon Výzva se proti sobě postaví 8 MMA zápasníků. 4 z Čech a 4 ze Slovenska. V jednotlivých dílech budou mezi sebou zápasy o postup do semifinále, které však musí být československé. Pakliže bude mít jeden tým více vítězů než ten druhý, trenéři vyberou dva nejlepší bojovníky z každého týmu. Vítězové se pak utkají na finále, které se bude vysílat živě před tisícovkami diváků, kde budou bojovat o 10 000 euro a titul prvního vítěze O2 TV Octagon Výzva. Kde je první nahoře, má zmrzlinu? Tak jedem, hop! To je můj tým! Každý z nás chce do zápasu a chce prostě se předvíst. Čili když tuhle výzvu vyhrajeme, tak budeme mít možnost zvolit si, koho budeme chtít vůbec tam dát, koho vyřadit. Já si myslím, že každý náš fighter je lepší než hoci, který český. Gabi, ty čo, máš chud na někoho? Ano, má chud. Zkusíme ukázat to, že na to máme, no. Už aby jsme byli v kleci a plátili se. Pozrejte se na toto po 10. hodině večer. Blázni.
Blast, to nie je pro každého. Crazy. Kluky jsem vzal běhat pro poštěrku. Chlapci, v tělocvičně vás to tolik nebaví, je to na vás hodně drillovat techniky, takže jsme si pro vás připravili běhání kopců nahoru, dolů, nějaký stínování. Byl jsem docela nemile překvapený, že co budeme dělat, protože já na tohle moc nejsem, nemám rád běhání a už vůbec ne do kopce, to mě úplně ničí. Jde o to, aby jsme se cítili trošičku jak do zápasu, že chceme jít do takedownu, nepovede se, musíme jít znova, tady mám podjedou nohu a stejně chceme, abyste byli nahoře, jo? Rozhodně jsem rád, že vypadli z tělocvičny, koukli se do přírody a zamakali jsme trošku jinak. Kochejte se, i když vás budou pálit stehna, je to hlavně na nohy, když půjdeme do takedownu, bude se vám to v tom zápase hodit, takže ať už jste nahoře, já vás čekám tamhle. No dělám! Jedem! Tak jedem, hoši, pojďme! Martliku, jdeme, 100%, chci vidět, 100%! Moje máma běhá rychlejš, dělej, pojď! Pojď, Fíza, jdem! Pojď nahoru, jdem! Dělej, zaper! Pojď, Guláši, pojď! Dobrá práce, jdeme, Guláši, nahoru! Paradoxně jsem to vyhrál, že jsem byl nejrychlejší z našeho týmu. Možná je to proto, že oni jsou tlustí od sasy. Ve první nahoře má zmrzlinu. Tak jdem, hop! Jej, za zmrzlinou! Jdeme! Dobře, Bartlík! Točená! Dobře. Tam, kde to bolí, tak tam to roste a rozhodně jim to něco dalo. To je můj tým! Každý jsme prostě na něčo, ne každý, hej, že keď má prostě člověk slabšiu chvilku, tak si pustí, hej, neviem, nejakú opušťačku. Jedno s druhým, ale ešte raz sme mali prostě chuť na takú hardkorovú hudbičku, no tak sme sa prostě na tom trošku pohalúzili. Jenom jsme se rozhodli, že prostě uděláme koncert pro kluky. Co se to nelíbilo, že jsme zůstali sami dva. Jediný věrný fanoušek byl Gábor, takže docela mi to zamrzelo, ale v pohodě. Ale, koho to tu máme? Gábor, vstávaj, trénovať sa ide. Čo to je? Prečo netrénuješ? Čo myslíš, že je koniec? Čaká ťa zápas za chvíľu. Možno ťa vyberú, možno ne, ale musíš trénovať. Vstávaj. No dosť trénoval som včera. Kedy? Aj pred pôl dňa, ako pôl dňa. No ale dneska treba trénovať. Dneska nie. Musíš trénovať, Gábi. Aj zranený som. Čo si zranil? Aha. No pekne. Tak keď si... Takto. No dobre, keď si zranený, tak oddychuj, ale aspoň pozeraj troška, nespí mi tu. Dobre, keď sa trénuje, tak sa nemôže spať, dobre? Uh-huh. Došli všetci akože po pauzičke krátke, takže to bolo skôr také, iba také na rozohriate, také úvodné, ale tak niektorí sú bolaví, niektorí menej, niektorí viac, ale pohodka, akože všetko v pohode.
Hneď sa stávaj, tak. A preberaj, doňho tlač. Taký som mal akože pocit z toho na konci, ak greplovali, že boli takí leniví, proste takí pomalí, ale zas na druhú stranu nemôžem im to vyčítať, že bolo to po takej dlhšej pauze, tak sa iba tak motkali, že nešli do toho nejak naplno. Stále. To je pomale. Ruby si tam dal lapky do huby rovno. Zavri mu to. Zavri to. Potiahni tú ruku k sebe troška, tak. Tú ruku mu tam bol... Tak. Lukáš, keď odklepeš, tak hambar. Ambar, ťahaj mu ambar, kľudne. Kľudne mu z toho vyťahni ambar. No, ale drž to v triangli. No. Tak, drž. No. Ne, Lukáš. Jaj. Oh my God. Ani neviem presne, ak sa tie veci môžu zvrtnúť, ale asi pravdepodobne to, že teraz by vyhrali tú výzvu Česi, že oni by si skladali zápas alebo vlastne vybrali toho jedného Slováka pre toho druhého oponenta, ale ja si myslím, že každý náš fighter je lepší než hoci ktorý český, takže nemajú moc čo vyberať. Môže sa stať, že vlastne, dúfam, že ne, že Češi si budú vyberať a v podstate oni môžu aj eliminovať nejakú silnú našu zbraň, ak je Gábor, hej? Čo tie vaše zranenia a veci, ak sa cítite? Ja som 10 dní v podstate teraz netrenoval vôbec, len regeneroval som, si to liečil. Takto, s tou nohou mi to dneska podrel zase pán doktor. Nebol nadšený vôbec. Tam točil hlavou, že je to zlé. A... Našťastie som sa s tým odhodlal s doktorom, lebo keďže si to nechám tak som to zapálil, že to bolo zlé. On mi to vyrezal, v podstate mám to otvorené a doteraz sa mi to hojí, ešte to nemám ani zrastené. Dobre, nemusíme to ani rozoberať, ty si úplne mimo. Gábor, ty čo? Ja každý deň trénoval som naplno. Iba dneska netrenujem. Prečo? Bol si troška sa uvoľniť? Bol si skontrolovať frajerov? Áno, skontroloval som. Gábor je namotivovaný, pripravený, bez nejakých väčších zranení. Dobrý pocit s chalaňou mám. Milane, ty čo? Ja nič, ja som v pohode. Stále máš tu chuť, ne? Že by si to tam... No, mám chuť takú. A na koho máš chuť? To je jedno úplne. Áno, teraz ak na teba kúkam, tak neviem. Na Barskoho? Na Barskoho. Je mi to jedno úplne. Gabi, ty čo, máš chuť na niekoho? Áno, mám chuť. Na koho? Na koho? Na guláš. Áno? Áno. Guláš Lejsek? Áno. Áno. To bolo spomenuté, že pre ňoho není výhra semifinále, že Gábor sa na ňo teší. Áno, chceš ho? Však uvidíme, čo sa stane. Skončilo to zatiaľ 3-1, ale netreba sa zbytočne tešiť, treba makať. Lebo to by som bol veľce nerad, kebyže si to pokazíme nakoniec. Ja bych klidne si dokázal predstaviť odvetu Gábor versus Mára. Dále bych si dokázal predstaviť ve hře Kubu, pretože Kuba predvedl z nich skvělej zápas, ale je to z nich největší smůla. Pojď, Milan! Ruku tam! Kole na triangel víťazí Modrý roh Milan Ďatelinka. Pocity celého týmu a trenérů byly asi stejný jako moje, že prostě vyhráváte zápas, každý si myslí, že to máte v kapse a prostě stane se nějaká taková. No, myslím, že když dneska výzvu vyhrajem, takže vyřadíme Slováka. A někoho z vás, jako moc příjemný mi nebude asi třeba, když by to dopadlo, vám říkám na rovinu, že mi nebude příjemný říct, jako že ty ne a ty jo. Čili když tuhle výzvu vyhrajeme, tak budeme mít možnost zvolit si, koho budeme chtít vůbec tam dát, koho vyřadit. A je to pro nás výhoda, jo, můžeme takticky zvolit, kdo se nám tam bude víc hodit. Když budou vybírat Slováci, tak když vyberou kohokoliv z vás, tak nemám strach, že tam neodvedete 100% výkony, když to
těch prvních zápasech nevyšlo. No. Mára, tam byl super zápas s tím Gáborem a tam těžko říct, no, tam on by mohl jít s každým. Jemu je to jedno, on se chce prát, on chce vyhrávat. Koči do strany! Do strany! Do strany! Ruce, pravo! Druhou šanci bych byl určitě rád, protože miluji zápasení a miluji ten pocit, když si člověk stoupne do kolece, takže byl bych moc rád, kdybych mohl ještě. Každý z nás chce jít do zápasu a chce prostě se předvíst. A určitě bych rád ještě zápasil, ukázal show. Hele, Peťan, jedna varianta, že půjdeš ty. Já jsem ze začátku měl prostě, že když by ta varianta po tvém zápase byla, tak jsem byl rozhodnutý, že bych tě nedal, protože si vydržel jedno kolo. Jedno kolo, vole. Tohle jsme vyhráli. Jedno kolo. Pojď, Fedo, už nevládze. A nechytaj se, druhé kolo. Fajn. A pojď ho, omezený! A preč, a preč. Hej! Hej! Fyzička je pokud toho zápasu, no a člověk přijde od tohle, tak to tak je to si řek hezky. To bys možná tuhle větu mohl hrát do Wikipedie. Rád bych tě tam taky měl, ale stejně tak bych tam měl vás dva, že jo, takže já prostě nevím, no, tak co mám na to říct, no. Tak já jsem určitě připravený, chci jít, že jo, ale to chceme všichni prostě a teď to je to druhá šance a ta je jenom pro jednoho, tak to prostě bude muset být nějak. Nevím, každý by to chtěl, víš, a každý by tam nechal kus sebe a chtěli bychom prostě to urvat zase, ale je to těžké, nechtěl bych být na tvém místě určitě. Teď je taková situace, že když ten druhý dostane druhou šanci, takže že to není jenom za to, že se popere sám za sebe, ale ten tým prostě. Je to, že se fakt popereme za Čechy a že se popereme za ten tým a že zkusíme ukázat to, že na to máme, no. Mně může být jedno, jako jestli vyhraje český tým nebo slovenský, protože já už jediný vím, že do toho semifinále půjdu a je mi jak tak jedno, s kým se utkám. Znovu vás všechny vítám. V rámci naší show O2 TV Octagon Výzva za sebou máme všechny čtvrtfinále. Slovenský tým byl třikrát úspěšný, český tým v posledním zápase vybojoval své jedno vítězství. Dnes nás ale čeká asi ta nejdůležitější výzva a to bude výzva trenérského štábu. Pocitím zodpovědnost voči svým chlapům, lebo však my jsme jich trenéři, tak musíme i my dokázat, že prečo. Dva slovenští trenéři a proti ním dva čeští se střetnou o to, kdo z nich vybere reálné semifinálové dvojice. Je tedy jasné, že jeden úspěšný slovenský borec půjde ze hry ven a stejně tak je jasné, že jeden neúspěšný český borec se dostane zpátky do hry. Tak Ilja je už trošku jako postarší strejda, že jo? Takže to sice váží víc, takže má výhodu na ty těžší věci, ale myslím si, že to neudejchá. A Robu měl vždycky problémy s fyzičkou, takže ne, taky jako bez fyzy, ne, si myslím. A s jakým jsem mohl? Ten, kdo vyhraje semifinále, ten se dostane do finále 10.12. v Praze.
Jediné, co je v tuto chvíli jisté, je, že Tomáš Lejsek je z českého týmu jistý semifinalista. A je také jisté, že Lukáš Pajtina se do finále nepodívá. Jak bude trenérská výzva vypadat? S tím vás seznámí Jakub Štefek, specialista na kondiční a silový trénink, který připravuje spoustu zápasníků pro velké zápasy. Celé by to malo být v čo najvyššej intenzitě, čo najvyššej rychlosti, ale samozřejmě za dodržania nějakých technických noriem, tak aby ten cvik byl vykonaný tak, jako má, aby v podstatě nepodvázali. Dnes to bude pozostávat zo 6 disciplín. Keďže ste dvaja tréneri, tak si tie disciplíny budete striedať, to znamená prenechávam štafetu tomu druhému. Disciplíny budú následovné. 10 zhybov vykonáva prvý tréner, nasleduje nosenie medicimbalu, vykonáva druhý tréner, prenecháva štafetu, nasledujú mŕtve ťahy, potom nasleduje príťahy saní cez lano, nasleduje farmárska chôdza a posledná disciplína bude tlačenie saní, ktorú jedinú disciplínu si môžete deliť. To znamená, ak jeden nevládze, strieda ho druhý, zase sa môžete striedať naspäť. Som presvedčený, že fajteri sa nemôžu venovať len rozvíjaniu bojového umenia, ale musí pracovať samozrejme aj na svojej sile. Ak chce hýbať so superom, ktorý váži 80 kg, tak musí mať nabratú silu a musí si zvýšiť tú silu. Trenérský tým, ktorý zvíťazí, rozhoduje kompletne o složení semifinálových dvojic. Neriešim nejak, že čo to má aký vplyv, nemá to aký vplyv, ideme si zašportovať, netreba z toho nejak odpadávať, takže potom to budeme riešiť všetko. Takže bereme jenom to, že vyhrajeme a víme, že si vybereme, kdo půjde a kdo nepůjde. No a koho vyhodíme, že jo? Hlavně chceme vyhazovat. To děláme rádi. Připravený? Pojď, Jose! Pojď, Jose! Pojď, Jose! Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, pojď, Jose! Velmi dobré. Dobrý to bylo. Těžké bylo, ale bože, jí. Teď opáda. Sprint, že? Prostý sprint. Tam to žádno. Tam bylo zjedě. Kámo, čo si prejdeš? Dobré. To je. Kalani, ono tu také, že Jardo, že jsem starý. Tak moment, ještě na Jarda. Aj keď som vlastne najstarší z trénerov, myslím, že opäť 6 rokov viac mám než ich najstarší, Jarda. A myslím si, že sme ich dosť predbehli a teraz si ideme vyberať veci. Tože ak hodíš ty činky a ty k nemu, tak sa ho dotkne, že on musí jet a ty si zostal stále a úplne čekal zvôjde. Si ti pojede asi. Úplne však pojede, máme čas. A nevadí, lebo to není len osule, ja mám mentálnych veci, vieš? A práve si sa zel, že ty to nedáš, ty vole. Že my sme mentálni dosť, vole. Touhle výzvou jsme ztratili poměrně hodně, mohli jsme mít eso v rukávu tím, že jsme si mohli v našich očích vybrat toho nejslabšího soupeře a dát samozřejmě v našich očích toho nejsilnějšího soupeře. Ne, dámo, večer. Arobo bol do rána na diskotéke. 2 hodiny spánku len. My jste tam nechali sedičko, že jo? Samozřejmě jsme ukázali naše velké chrbty, stěhna, lítka našim vlastně českým superom. Já jsem to klukům zkazil, no. To mu není co říct, prostě ty moje, nevím, co to bylo na té hrazdě, nebo jsem schopný udělat jeden přítah. Dokonce ani předávku jsem nezvládnul, takže jsme to prohráli zaslouženě.
co to pro nás znamená, nemáme možnost vybrat si, no. Vybereme semifinálové zápasy, obě dva. A my zase palačinky, aspoň nevím něco. Palačinky, urobíte vy nám večer. Ideme sa s Robkom poradiť o veci a dáme vám vedieť. A nechám se překvapit, jsem připravený a jsem v diétě už a čekám jenom prostě, jestli jo nebo ne. Uvidíme. Že Jakub Bele bude chudnout 500 kg teraz. Ne, ne, on nás napětí. To to může být. Nám je to jedno, protože stejně hlubo. Já ne, abych ho zasekal. Jo, viděli jsme. Proto se těším, lebo vyhrali jsme my a tak už Češi nemají šancu má vyradit. Myslím, že budou vybírat takticky. Že to jakoby od nejslabšího článku, sice je to těžký podle mě, protože si myslím, že všichni ti kluci jsme jako šikovní, že prostě nemáme někdo nějakou vyloženě slabinu, kromě mojí země. Najprv bol som sám a dal som trošku relax, chcel som chillovať a potom, čo ja neviem, čo sa stalo. A sme sa pridružili však, čo tam bude sám. Tě na to mám říct, no. Prostě co je moc, co je moc. Já nevím, jestli byl oblečený nebo nebyl. Ale my jsme tady barvičky. Ty tady tma. Nás ti nám ruky a daj barvičky. Tak. Vyhrálo to zjevně, hej, že keď tam iba chlapci vo výrivočke, ale tak prostě každý mal svoje představy, že každý sa viděl s nějakou ženou někde. Tak neviem, prípadá ti normálne, že sa štyria chlapci kúpú vo výrivke spolu? A je im dobre? Ani mne nie. Relaxujeme, Peťko. Relaxujeme. Po náročný tréning budete spolu dočať trošku. Samé dobré boje a relaxace. Ani som to nevidel, jenom som to slyšel. Ako koupání s klukama ve vaně. Proč neholuju? Já si myslím, že to není úplně normální. Válíme se po sobě v kleci, tak proč jsme se nevalili i ve vaně? To oblečení, to už je to nejmenší. Víš, jak je to? Jak jste hry Římaní? Zdravíme všechny diváky. A diváky a těž. A pozrejte se na toto po 10. hodině večer. Blázni, blázni. To, čo to nie je pro každého. Crazy! Crazy! Chci lidem ukázat, že prostě nejsem zase takový hovno, jak v tom prvním zápase. Určitě to není nic dobrýho pro kluky, co vyhráli ze slovenského týmu. Máte vítězství a najednou vám řeknu, že dál nejdete, to určitě zamrzí, ale já jsem se teďka připravoval a jsem připravený na to, aby mě tam vrátili. Dobré, takže lejsek je jistý, dáme si ho takto, no. Roberto. Čo hovoríš, čo k němu, čo dáme? Ten lejsek, já akože z týchto, tak jak s tým Ferom, teda, že on jeho si ty vyradil, hej? Že rád, no jasné, s tým lebo kolenom, takto. Hej? Jednak tam má nějaký zápal, má to otvorené, bere nějaké léky, nějaké uzliny se mu z toho zapalili. Takže to není nějaká sranda, to ani není na šport a ne na zápas, takže jeho otočí dobré bokom. Takže fér, že vůbec nič. A bylo by to fér aj pre mojich tímových kolegov, že predsa len oni sú 100% zdravotně a není fér, aby som sa tam ja pchal poloinvalid, keď prostě som uvolený. No, tak keď ostali títo dvaja, tak ja akože za seba by som spravil tak, že dal by som Gábora s Lejsekom, lebo aj keď on je taký, že z ničoho nič špeciálne, ale proste podľa mňa z nich je, ja neviem, proste aj v postoji, aj na zemi, vieš, aj v Lazii, aby som dal proste, že Gábora s ním, lebo tak Milan, keď nemá fízu proste na to, podľa mňa, vieš, že
Zase ale Milan je čarodejník. To je pravda, to je pravda. Bez motivácie by som povedal, že ja nejdem, že kašľame na to, že ty vole choďte vy, že nemá to význam. Jako pokiaľ, ja iba hovorím, že pokiaľ by ma nevybrali, tak nevadí, nič sa nedieje. Ale pokiaľ pôjdem, tak pôjdem a dám do toho všetko. Lenže ja som nad tým rozmýšľal tak, že ich dvoch, kebyže takto dáme spolu, že jeden zápas, že Gábor a Tomáš, že to by sme mali jeden a viem si čo predstaviť, že dal by som toho Milana s Bartlom. Lebo oni dvaja, keby išli spolu, tak si vezme, že obidvaja sú postojári a obidvaja znesú. Takže tam by to mohlo byť vyrovnané. Obidvaja nevládzu a možno, že Bartle ešte menej než Ďatelinka. Aha. Len má on lepšiu zem o mnoho. Proste, vieš, ja si myslím, že on, aj keď nebude mať čo, ale že mu nepôjde v postoji, tak proste on, keď ho strhne, podľa mňa, že vyhra. To nedaj, on nevie bož... strhávať, vieš. Hej, ale tak... Rozhodl ten môj zápas. Pak už sa spolíhať na niekoho iného, že sa dostanú do toho semifinále ako týmto spôsobom, tak na to by sa nedalo spolíhať proste. No dobre, tak čo hovoríš ty? Povedz takto. Ale zase je pravda, je zase pravda, takto. Je zase pravda, že možno Marek po tom poslednom zápase sa troška zamyslel a potrénoval proste tú obranu proti strhom, vieš? Odvete s Gáborom, bych si určite nebránil. Jakoby, ja nejsem třeba na odvety moc, že prostě nechcu zápasit dvakrát s jedním borcem, už mi to víc nedá, prostě co si víc dokazovat, ale v téhle soutěži prostě s tím počítám, že by tomu mohlo tak být, takže určitě se tomu nebráním, jsem tomu otevřený. Ale zase no. Takto by to bylo, zase takto by to bylo, nevím, těž nedobré, no. A hlavně oni už spolu boli, já nevím, či můžu jíst, nemůžu, aha. Alebo, veš. A, no dobré. A to a preto na tým vlastne rozmýšľam, že vieš, lebo s kým toho Ďatelinku, že však on s Bielem bol. No, to vieš, nehajme tu radšej, áno, lebo ten je nepríjemný. A Novák by ho podľa mňa že nahádzal, vieš, a on by nevedel podľa mňa vstať a jemu by, jemu by nedal páku, alebo tak, alebo skrátka on by sa rýchlo unavil, keby v kúse bol na zemi, musel stávať a bol strhávaný, vieš, aj keď Peťo nemá tiež žiadnu fízu, ale lepšie mu je ležať na niekom celý zápas, vieš. V zápase som síce nechal 200%, ale dopadlo to, jak to dopadlo a teď tam nechám 1000% a teď neexistuje šance, abych prohrál. Alebo ešte jedna alternativa tu je, takto. Že Petra Nováka, ten tiež tá kondícia tam zase nie je nejaká brutálna, by sme zdali Gáborom. Hej, lenže v, tom, už, no? V tomto prípade by sme ich museli vymeniť, lebo Lejsek je istý semifinalista. Aha, veš. A zase napríklad, možno, že máš pravdu, ja si to viem aj takto predstaviť celé. Možno, že zase aj takto by to bolo good, že hovoríš dobre, možno, že aj takto. Tak ne, on na tebe. Dobre, takže... Máme za sebou výzvu trénerov. Víťazstvo je na slovenskej strane a všetci veľmi dobre viete, čo to znamená. Znamená to, že slovenští trenéři vybírali složení semifinálových dvojic s tím, že byla jedna jistota a to, že v semifinále musí být Tomáš Lejsek a naopak, že tam nemůže být Lukáš Pajtina. Ilio, jak jste tedy rozhodli? Zostavili jsme to takto s Robom. Takže Tomáš Lejsek, výstup. Aby sme boli v kleci a platili sa. A proti Tomášovi Lejskovi sa postaví od nás. Gábor Borároš. Hodne pro lidi vypadá, hodne nebezpečný. Tím, jak vypadá, jak záží. Takže ukázat i, že on může porazit někdo jako já. Měl jsem sebavědomí, že vyhrám a potom chcem jít do finále. Věřím tomu, že Gábor má pomstí v zápase a že mu utrhne dekel. Takže uvidíme, jestli to bude kondice proti síle, jestli se zase Gábor vyšťaví a Tomáš to pak přebere a bude vítězit. Ďalším semifinalistom je od nás Milan Ďatelinka. Teším sa na semifinále, tak kto by sa netešil. Koráček od finále, takže ja si myslím, že tam není o čom.
A posledným, kdo v této soutěži může získat titul šampiona, je... Keď som vošiel dnu a zbadal som dievčatá, tak som sa potešil. Niekto, kto vonia a vyzerá normálne ako človek. Dáme si to ešte raz, dvakrát, aby sme sa z pohľadu nôh dostali postupne do očí. Peťo, dobre? Som tanečník, nevidel si. Něco nám tam chybí, aby jsme vyhráli. Bych vás poprosil, kdybyste nám pomohli. On chce mít tu nohu mezi svýma kolenama. Tam já tu nohu mít nechci. Milan je fighter, který má problém s dýchaním. Pojď. Mám trošku takovou nervozitu, cítím, že už se to blíží. První nastupuje za slovenskou stranu Milan Ďatelinka.